Takže čau lidi, já jsem Denis a vítám vás u nového videa. V dnešním videu jsem tady na stanici a ještě mám za úkol dotěžit poslední strom jako dřevorubec, nebo jestli se tomu ještě tak v dnešní době říká. Tak. Tak já tady potěžím všechno to listí, tady dřevo. Tak. Tak už nám toho zbývá opravdu málo, poslední dřevo. Tak a dneska, protože je to, a protože chci, aby ty stromy tady byly, tak mi padla sazenička a já ji tady někde třeba tady zasadím. Tak, odpracováno už mám. Tak. Teďka se potřebujeme dostat za mým jako no, tam. No a teďka už mám všechno opracováno, ale můj šéf mi nikde neřekl, kam to mám nechat, takže já si to nechám. Tak. A já potřebuju na Welcome to stanici. Mountain Belvedere Station. Já potřebuju na stanici s vám. Mě to ujelo. Je to mám tady trošku. No. Pardon. Tak. To nevadí, mě to je takhle každou půl hodinu. Tak. 22 sekund. Tak si možná udělám. Ježíš, takhle ne. Si z toho možná udělám nějaký dřevo, kdybych chtěl stavit nějaký domeček. Tak už nám to jede. Pardon. Já potřebuju na stanici Riverside Bay, jasný. Takže to mám jednu. Next station, to mám vážně Riverside blíčko. Bay. Interchange station for the minecart rapid transit. Passengers may change to the past O Peaks line, Mountain End River line, tak Riverside, jo, tady nevím, Northern ale Lake tady High Speed line, and Riverside commuter jo, at Riverside Central Station. Tady se neotvírají dveře. Next station, Sandy Ravine. No, to už se nic není. No tak já zase přestoupím. Sandy Ravine. Exit here for the Skyline Dreams no, elevator. Tak já přestoupím, no tak se nic neděje. Tady bych někde určitě měl najít. Ne, ono mi to teďka ujelo. Ale naštěstí to je blízko u depa, takže to jezdí za každou chvíli. Už by to tady mohlo být. Jo, každých 20 sekund to jezdí. Ty jo, zase tohle. Jo. Já furt mám štěstí na tohle. Stanici. Next station, Riverside Bay. Interchange station for the minecart rapid transit. Passengers may change to the past O Peaks line, Mountain End River line, Riverside, Northern Lake High Speed line, and Riverside commuter at Riverside Central Station. Tady nevím, proč nejsou ještě vyměněny sedule. Tak.
Next station, Crimson. Passengers may change to the Crimson Desert Light Rail at Crimson tak, Light Rail stop to station. Tak, rychle, protože už se rozedívá. Takže mě skončila jako dobrý držální stromy nejsou to, to je dobrý. Jo, tady tu jednu stanici předělávají předělávají tady nové platformy, takže proto tady nejsou. We are now approaching Crimson. Please mind the gap between the train and the platform. Tak jenom, že my tu nemáme platformy, to nevím proč, prostě jsem zapomněli dát. No a nakonečně vystupujeme. Tak se bude dělat druhá platforma někdy na Eastwang. To bude asi až v roce 2026. Se bude dělat druhá platforma. Next station, Swamp. Interchange station for the Lake Line and Swamp Cable Car. Tak, a to je docela dálka. Teď jedem přes trhlinu Orange Peaks. Jo. A teď už jenom we are now approaching Swamp. Please mind the gap between the train and the platform. Exit tak. Here for Lake Line services and the Swamp Cable Car. Ne, já nepotřebuji nějaký services. Já už tady vystupuji. Exit. Tak jo. Já jdu všem nahoru tady těma hezkýma dolama. Tak. Lake Line platforms. Tak. Já jdu jenom tady tou cestou. Tak tady jsme na stanici Swamp. A že bych to přejumpoval. No, já radši půjdu tudy. Já radši půjdu tady po nějakých schodech. No jo. Jenomže já se tady moc nedostanu, tady je tolik listí, že já asi budu muset normálně jet až na konečnou. Já budu asi muset, protože tady je tolik listí. Jo, teď já sem pak dojdu. Next station, Orange Peaks. Interchange station for the past O Peaks line and Mountain line. Passengers may change to the Orange Peaks chairlift at Orange Peaks chairlift station. This train terminates here. Thank you for traveling with Mountain Transit. Tak. Welcome to Orange Peaks station. Jajajajaj, musím rychle, aby mě nepřejelo metro. Musím vážně rychle. Wow, tak jsem bych spadnout nechtěl. Ují, dobrý, teď jsem vážně riskoval. Joj no. Je starý asi. No a tamhle už Sandy reví někde. Asi tady je pak asi, no, tak. Tak do té doby, než nedostanu peníze na te... Počkej, já mám ty bloky. A do té doby, až nedostanu jako šéfovi jsem trošku černou to dřevo, co jsem měl vytěšit. A podívejte, jak krásně si z toho něco udělám. Sledujte.
Tak. Tak. Jen bys byl, no, no tak na mě bude hod pršet, ale aspoň mám nějaký domeček pro zatím tady na ulici, no. To bohužel, no. Ale naštěstí to mám kousek k metru, takže kdybych někam potřeboval třeba zase do práce, no tak můžu nasednout, jenom jet na platformu, no. No tak nakonec jsem se zabydlil tady. Ty jo, já jsem dostal nějaké penízky, tak já si to tady zainvestuju takhle. Tak, a už nemám nic. Ty emeraldy jsou dobré peníze. Je, já ještě mám, tak to je dobrý. Tak lidi, vidíte, že cesta, výlet, nebo to se nedá říct výlet, to je spíš o tom, abych jako se dostal sem. No, původně jsem se chtěl dostat jinam. Ale dostal jsem se sem, no aspoň něco. Takže pokud se vám tohleto video líbilo, tak jsem moc rád. 20 lajků pro další výlet. A no, asi si tady nějak sednu a budu koukat do zdi na dveřích. No, počkám si asi do noci. Počkám si asi tady do noci. No, tak to by bylo všechno. Tak vidíte, že jsem tady v tomhle malém domečku. Tak, to je všechno. Je tohle. To je všechno a zatím čau.